To jsou nějaký festivaly, ty vole, prodávají tam pejsky. Jako jsem teď musí, šel jsem ke klukám nejmůžnější a musel jsem jako něco usnadnit. Já jsem to vzal takovou tou školu Hochstaplexku, takže... Když nám dávali ty výsledky, třeba jsem takhle vyšel, tam byly ještě ty byla 30 a 28 let a 2 kluky možná. Jo, tam plakali, já jsem vyšel a všechny vyhodil jsem na Ačko. Když jsem vyšel pod 100% nohy, padl jsem takhle na takhle vypadá, to vypadá, to dostal Ačko. Vyskočil jsem a byla také holka. Jako nebylo to protože jsme s tou holkou takhle a viděl, že to neudělala, to neudělala. To nedělej, že si musí něco dělat. Já podívala, ty vole. A jo, to studuje, to. Já